Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u dalšího Robloxu s Mončou. Čauky. Dneska tady máme opět Pretty Facility, protože minule se mi to až tak jako moc nelíbilo, nebo takhle, nebylo to až tak záživné. A koukám, že Mončo není být, což je úplně super. A samozřejmě, Mončo, můžeš mluvit víc. Počkej, proč jsem u ohniště sama? Už tam nejsem. Beast opustil hru, nevadí. My si chvilku počkáme na další hru a i tak doufám, že Monča nebude Beast. OK, za chvilku nám začne druhá hra. A doufám, že teda nebudeme Beastové. Protože Mončo, pro tebe by to asi dobrý nebylo. No. No. Tak bychom zase říkala co a jak. Jo, to je fakt. Ale Moni, mluv víc nahlas. A ty seš Beast, gratuluji. Teďka mě štve, že nemám její pohled. A to budu je tahat? Jo, to nás budeš tahat, ano, přesně tak. Ježiš, nás mrskneš tou palicí, ale už to jim zkazil, a dáš Ečko, nebo klikneš tam mě, nevím, vyzkoušet to, buď kliknout nebo Ečko, nejsem si jistá. Chápete to, vždycky nevím, když nejsem ta osoba. Ale druhý to zmrvil. Už tě to vypustilo, ne, myslím? Jo, už jo. Už jo, no, super. A co je to kvé? Jo, to je, běžíš rychleji, to moc nepoužívej, to se ti vždycky dlouho trvá, než se ti to jakoby načte. Jo. Ježišmarja, bych vůbec někoho tady našla. Já si zatím mezi tím udělám fotku, kdyby mě Monča chytla, udělala bych si ji znova. Já si myslím, že někoho najdeš. No, uvidíme. Hele, na to už máš jako druhý level, což je dobrý. Jo. Ale vidíš, tamhle ten kluk to furt mrví. Což nevím, kdo to je. Jo, a tamhle ten taky. Možná ti to dělají na schvál, to, ale jo, další to zmrvil. Tak jo, tři hráči ze čtyř to zmrvili. Fakt? No, to vidíš, ne, na té mapě. Ježíš Maruš, já jsem ráda, že zase chodím, prosím. Jo, dobře. Tak to vidíš, když já se rozlídneš okolo sebe, tak tam vidíš červenýho panáčka s počítačem a křížek. No. To je to, když to zmrví. Aha. To ale... jako má. Ha, já se tady nemůžu jsem. Plazit? Cože? Já se nemůžu plazit. Ne, ty se nemůžeš plazit. Ty můžeš jenom proskakovat chtěla jsem říct sklápek, zrcadlo. Myslela jsem okno. Uh-huh. Tady to furt někdo mrví. Monča. Jsi mě viděla? No tak tohle, myslím, že hele, teď budete mít volný pole působnosti. Jo, koukám na to, ty jo. Já nemůžu nikoho najít. No, seš asi pomalá. Nepřijde ti to divný, že jsem potichu? No, počkej, já nevím, jak tě mohl, jo takhle. No Markéto, ty mi zase zavřeš. Kam jsi zdrhla? Ta. To můžeš proskočit. To okno. Jo. No jasný. No počkej zase, já se tady musím... Hop tam. Hop tam. Jde to hůř, ale jde to. Ej, někoho si jich mrskla, tak jí... A co s tím? Klikni na ní. No. Máš u ní pro vás, takže jo. S ní běž a ukázali se ti mrazáci. Mrazáci? Mrazáky. No, chápeme se. No to je paráda, no, ale zase někde úplně v říti. Tak za ním. Do prdele. Já tam nedojdu ani. No jasně, do zdi jdu. Teďka jsem to zmrvila já ti jdu najít, protože mě to strašně to No zajít. Tak tohle, hele, já vás nechám hrát asi, protože tohle... Ne, Mončo, snaž se. Já se snažím, ale já zase nenašla mrazák, že ona mi zdrhla někam. Aha. To je blbý. To nevadí, ale jde ti to krásně. Pojď sem. Market. Promiň. Jsi zase v tahu. Ty jsi šla dovnitř? Jo, a to už bylo nějaký rychlý. Dveře. Vidíš žlutý dveře na stranách? Ke tím běž a čekej, že tam někdo půjde. Pojď za mnou. Já ti pomůžu někoho vzít. Třeba půjdem k těm dveřím, jo. Nemrskej hlavně mě, já jsem ta hubenější a hezčí, jo. No tak to teda, ale... Tak jo, jedna ti už utekla. Tak já vemu tuhle.
vedle tebe. Mami. No, pecka, a najdi chytní. Já nevím jak. Klikni na ní. Jo, už jdu. Tady je mrazák, tady je mrazák. Kde? Tamhle. A Ečko tam daj. Jo, takhle. Že ty jsi slepá, tak jo. Nerozumí. Ečko. Pecka. Ty prďo, dobře já. Dobrý, co? Hele, a teďka jsem tady viděla týpku, která ho jde asi zachránit. Nechoď po mně, já ti radím. Jo, a pojď trošku dál vodněji, protože jinak se nezabíjí. Aha. Takhle už se zabíjí, dobrý. Kempíme, jo. Radíme. Hele, tady máš holku. Sakra. Mončo, teďka ti uteču, já jim zavřu. Já jim zavřu. Kurňa. Ježíš, zas ty tlačítka. Já je zavřela. Ne, ještě do háje. Kurňa. Asi prů do těch druhých dveří. Jsou tady u dveří, tady je zase jo, ten kluk. Vidím. Tam to bylo lepší. Ona už jde k těm otevřeným dveřím. Hele, ona prošla těma dveřma. Ona si ani neotevřela. Nebyly otevřený a nezavřela ne. Je za sebou? Jo, takhle. Tady máš jako tu návnodu, víš to. Pat sem. Ještě zkoušíš jako štěstí, jestli ho zabiješ? Ty vole, já jí minu. Nebo jakoby jeho. Jo, jeho vlastně. Hej, co ten týpek tady dělá? Stalo se vám to někdy, když tady je týpek, který tady není nahoře napsaný a přebývá? Mně teda ještě ne. Pojď, Mončo, to dáš, já ti věřím. Jo, ne? Neslyším takový to třísknutí, že se položil na zem. No počkej, tyhle to v okno mi sere tady. Do prčic, oh money best beast. Mám ho, kluka nějakýho. Ale ten tady vůbec není napsat, to nevadí, dej ho do mrazáku. Je neflákej, jo. Super, mrazák. Je tam. Pustý. No vidíš, tak už ho ne. Jdeme. Zase jsi mi zavřela. Jdeme. Tak, pojď. Ne, tam. Pecka, nechala jsem ti ho, aby se zabila. Oh. Jednoho kluka mám čas zvládla, což je úplně pecka. Mích nečekala. A my si počkáme na další hru. Doufám, že už nebude Beast. No to já taky doufám. Budeme tady mít další hru. A nevím, která mapa... zvítězila. Jo, tak už vím. Vidím to nahoře. A uvidíme. To jsme hráli? To jsme spolu nehráli. Ježišmarja. Nebo takhle, byla tam úplně jako na začátku, ale ten bys to líbnul, takže jsme to vlastně jako jo, takhle. Ne to. A tady se dělá co? Furt to stejný. Počítače. Jo, Beast. Furt to samý. No jasný, akorát máš jinou mapu. Když tak popíšeš mi svoji situaci? Jako kde jsem? U mrazáku. Ne, jaký máš pocity. Jo takhle, jaký mám pocity. Divný. Mončo, to jsem nemyslela. Pak jsem myslela, kde seš. Tak seš blbá. Prosím tě, teď jsem vylezla někam po schodech, nahoru. No, dobře. Když tady to je tak divný. Tady dřív to takhle tmavý nebylo. Až... Hele, já jsem u počítače. O, pečka. Tak dělej počítač. Ale on byl teďka totiž update, abyste to pochopili, jo. A udělali to nový. Hele, Beast. Nezmrvila jsi to, ty žena. Asi jo. Jo, tak zdraje jde za tebou Beast. Pojď těma oknem. Tady je okno. Devo, jo, ha. To mě cáklo. Ty bogo. Tohle, jak si to můžete pamatovat, takový velký mapy, jo, a tam bloudím furt. Proč ta holka furt u tebe? Když čak, až staneš, tak v okno, jo? A zdrhej. Počkej, no, to se ti řekne. Zase... Tak já jí odlákám. Mě určitě bude chtít cáknout znova. Nevím, kdo to je. Utíkám. Myslím si, že tě spíš jenom chtěla fláknout a... No mat... Keva do co? Co? To neznám to jméno. Jdem máš tady nějaký počítač ty? Ještě jsem ho nenašla. Aha. Ale najdem. Ha, počítač. Já zavřu jenom, jo. Aha. Jsou ty dveře. Hej, zavřete se.
Takhle jsem to nemyslela. Dobrý. Jeli počítač a Ečko, klikneš, nedržíš, klikneš. Jo, nebo já už jsem ho pustila. Dobrý. Že co jsme to dotočili, tak konča. A to jsem měla to Ečko jako držet nebo klik. Strašně úplně super, ale chápu, že jsi to nevěděla. Měli by to tam mít trošku líp napsaný. No jako měli, že jo. No o, samozřejmě. Hele, Golan je chycenej, to vůbec nevadí. Možná ho budu vysvobodit. Ty zatím zkus najít jiný počítač, jo? Já jo. No, ne, ta třetí osoba vedle tebe. Nedělej fóry. Mončo, význala, skoro ti neslyším ani já, jo. Sice jo, předtím jsi byla hluchá. No tak předtím jsi mi nadávala, že do toho moc řvu. A teďka řvi víc. Jo? Jo, pecka. Do prčic, do prčic, slyšela? Jo, slyšela, ale teďka mě chytá býst. Úplný prd. A to je jak písek tady, ne? Nebo co to je? Že to je tak jako... No, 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 nějaká mám počítač. Noha. Super. U sena. Ó, pecka. Seno, to vím, kde bylo, teď už nevím. Ježišmarja, tady chci třeba taky nahoru. No tohle si ani nepamatuju, že tady bylo. Bylo to tady vždycky asi, jo? A ty jsi ještě nebo jeho neosvobodila? Ne, ty jsi to zmrvila? Jo, protože koukám na to, jak umírá a... Je blbý, že ten beast je totiž furt u něj. A teda aha. Teďka ne, ale předtím byl. Já to zkusím ještě jednou. Ale... Nevím. Dobrý, stihla jsem to, doufám, že utíká. To už není můj problém, jestli nebude. Ježíš, takový kousíček zbyl, jo? No jasný. Ty prťa. Na život a na smrt jsme hráli, víš. Hele, počítač. Hele, už to budu za chviličku mít. To je ten, mít. Co si neudělalo. Já? Pecka. Předtím? Jo, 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 u toho, jak ti tam picla a jo. Nechala těm. Jo, jo, jo. Takže pohoda, takže už ho budeš mít, jo, tak zkus zase jo, najít další. Jo, chviličku. Vlastně i s tím tvým, i s tím naším ještě budou zbývat dva. Mám to. O, pecka, krása, skvělá si. My to doděláme a půjdem dál taky hledat. Beast, ale my to doděláme. Dobrý, ten beast asi to flaknul toho. Toho Golona. Takže nevadí. Já se kouknu tady, jestli nebude nějaký počítač, což asi ne, ale tak projdem to. Mohl by být. Není, tak já jdu sem do baráku. Nebo chápeme se. A nebo ještě ne. Ona jde... Prči, což tě flákla? Jo. Už mě táhne. Jo, tady jsem byla. O ne. Takže tě mám jít zachránit, jo? Poprosi svoji sestřičku, ať tě zachrání. No tak to má zajímavou šup. Za dvě vteřiny, ať jsi tady. To je krikla, nejsem. Pozdě. Ale akorát stojí přede mnou teda, no. Nešla pryč, nebo nešel. Řekla by, že to bude holka. Tak nešla. Jo, vidím. Dopr. Tak můžeš Maru znova. Jo, vidím. Čepačka máš, až tě tam dá. Sice nechápu, proč tě tam nedá. Nevím. Zase čeká. Zdrhej. Ježiš, to jsou nervy. Ježišmarja. Stíháš to? Já jsem někde na trávě, ale teď jsem někde na střeše. Jo, tady je plno taky počítač, aha. Jsem na střeše. Jsi na střeše? A beast? Dopr. Ty. Fuj. Já jsem spadla z té střechy přímo vedle něj. Jo, vidím. A naštěstí jsem utekla. Pecka. Jak se dostanu na tu střechu? Jo, po té trávě jsem vyskákala. Jo, jo, jo. Ale tam už Maruš ten počítač je udělaný. Jo, aha. Tam tak akorát tak byl tam nejdu. Kluk. Dobře, tam nejdu. Kouknem se, jo, tady je. Jo, to je ten usena. Ten počítač. Jo, ještě jeden nám už jenom zbývá, jo. Jo, jo, jo. To, podle mě to VTSN, tak toho jsem kluka ještě neviděla. Takže budu doufat, že má počítač a možná počkám tady u dveří a začnu je otvírat. To je možná dobrý nápad by byl, ne? Nebo ne?
Jo, tady je Vetusono. Tak nic, tak asi počítač nemá. Kurňa. Kde může být? Nevím, nevím, mě strašně vadí, jak je... Tahle mapa teďka strašně nepřehledná. Tím, že Beď. Tam jakoby ten prach je. Ale tady v těch místnostech už jsme byli. To je... Já myslím, že mám u sebe. Někde. Nevím, kde by to mohlo být. Já to... Je tak naprt viděl. Podle mě vy jste to jako lidi zase viděli, ten počítač, a my ne. Nebo já ne, chápeme se. To je celkem často. Ha, mám počítač! Kde? V labirintu. Jo, teď jsem tam už bude byla? Hotovej, už bude hotovej. Hledej... Ne. Vážně tě chytla? Já akorát vyšla totiž a ona šla. Dobře, tak já otevřu dveře a půjdu tě zachránit. Hází. Zahodila. Hází, až tak jo. No ona mě nedala do toho. Do mrazáku. Do mrazáku, ale hodila mě zase, no. Aha, bys to líp zdrobne, když už máme konec. Aha. Bereme to jako za výhru, Vendo, Mončo. No. Kdyby mi přiraz pindík. Doufám, že ne. Co ty okay. víš? Třeba se tam něco klube. Nic takovýho, tohle lidi neberte, jo, nijak. Ale myslím si, že tady bychom to mohli hezky ukončit. Tahle ta hra byla mnohem lepší než ta minulá, si myslím. Jo, určitě. Určo. A my se teda uvidíme u dalšího videjka, už trošku mailu, jestli jste si všimli. Děkuju Mončo za další hru a vám děkuju, nevím za co, ale za všechno. A my se uvidíme teda u dalšího videjka, takže se mějte krásně, ten shift je fakt hrozné. A čus. Ahoj.